Toto je vaše karta Maestro Cyrus. Díky ní si můžete velice snadno vybrat peníze ze svého bankovního účtu všude tam, kde vidíte tento symbol. Stačí vyťukat číslo, které znáte pouze vy, a vaše peníze se objeví v několika vteřinách. A všude tam, kde vidíte tento symbol, můžete hned i nakupovat s vaší kartou Maestro Cyrus. Žádejte vaši kartu Maestro Cyrus ve vaší bance. Maestro Cyrus, vaše karta, vaše peníze.